Jak jsem říkal na začátku, dneska máme speciál, takže taková minihra s otázkama na nás, jeden na druhýho. Připravili jsme si set takových otázek, které se dotýkají našeho podnikání, co jsme se naučili a tak dále a tak dále. Já jsem se na tu tvou část otázek ani nekoukal, takže vlastně vůbec nevím, co jsi tam napsal. No, já jsem na tu tvou jenom tak zběžně. Já jsem se snažil doplnit, my jsme se tak jako vymysleli, co bychom asi dneska mohli říkat. Tak, a akorát mě štve, že na Facebooku prostě já zase nevidím ty komentáře. A ty si to můžeš refreshnout, já to nesmím refreshnout. Já jsem je vždycky viděl a od minule jako mi nejdou tak otevřít, ale nevím asi proč. Asi budu muset ještě zopakovat, co teda vlastně tady dneska děláme, pokud okay. Jsi to neopakoval po tom slumení té hudby, protože ta hudba byla fakt tak moc nahlas, že to asi zaniklo. Dobrá, tak já to řeknu ještě jednou. My jsme dneska udělali takový speciál sváteční. A bude to spočívat v tom, že jsme si připravili takovou minihru, kdy budeme mít 3 minuty na otázky, vždycky já a Tomáš, nebo naopak, to je jedno, ohledně, a ty otázky, co ohledně toho našeho podnikání, jak jsme začínali, co jsme se naučili, kam směřujeme, prostě něco o nás. Takže žádný těžký, hluboký téma ohledně podnikání, který bychom rozebírali nějak jako sáhodlouze, ani žádný host dneska nebude, bude to jenom o nás dvou, budeme tady prostě tak nějak jako kecat. A bude fajn, když se případně budete doptávat na nějaký věci vy. A uvidíme, jak se nám rozjedou ty stopky technicky, ale mělo by to být snad v pohodě. Tak, teď okamžitě si to refreshnu. Jinak na mobilu to celkem jede, ty komentáře, tam jsou vidět. Takže kdyby náhodou, to ne, můžeš zkusit. Možná iPad tady jako. No, nebo. Ale ty vlastně budeš rád to data, takže vlastně asi možná ani ne. A máme to složit. My vás ještě jednou vítáme, ahoj všichni, ahoj Adame, Adelo, Báro, Margot a Pavle. Co tam byl někdo? Ne, myslím, že jsem jako dalšího nepostřehl. Díky, že jste za náma přišli. Uvidíme, jak to bude dneska fungovat, nebude fungovat. Ten důvod, proč jsme přešli na ten Facebook v tuhle chvíli pro dnešek, byl i ten, že vždycky se nám ten YouTube, a už v podstatě z nepochopitelného důvodu, na začátku seknul. Tak uvidíme, jestli to na tom Facebooku bude dneska o něco lepší. A taky Facebook dělá tu úžasnou věc, že hned dá notifikaci lidem, který v té skupině jsou, že se vysílá živě, což je fajn. Ale tak záleží na tom, jestli jste zničen z těch čarodějnic ze včera, z té majky, no. Anebo jestli prostě jste ještě někde v tahu. No. Tak, ale já jsem pozoroval, jak se nám to tady v sousedství potom po té včerejší noci jako brutálně popárovalo. Teďka jsem byl venku několikrát kupovat nějaké drobnosti tady ve večerce za barákem a vždycky, když jsem šel, tak jsem potkal nějaký nový spárečkovaný děcka. Tak je to takové vtipné. Jak to máte hezký vliv, tak jsem si říkal, že kolik pak se asi na Valentína narodí dětí, protože to tak 40 týdnů. Já mám teď trošičku vylaktaný mozek. Tak. To je takový oslý mustek skoro, člověče. Ano. Narodilo se mi druhé potomstvo, takže dneska je mám první večer doma, holky, takže zatím jsem odpočatej. Já jsem si připravil tady takovouhle lhavičku s ledem a trochou whisky, abych tady připil na zdraví. Aha, takhle, jo. Tak já jsem si dneska výjimečně dal Radler. Tak no, vidíš to. Nebudeme. Na to se musí připít. Toto není placená reklama. Hele, čoče, to máš skleničku od zavařením? Jo. Aha. Všechny mám takový. Tipný. Dobře. Já se v nich cítím takový, jako, že to není úplně moc jako vysmetánkovaný, víš? Jako, že se cítím tak jako hezky pohodově doma. Takže když chlastáš o samotě, tak ti to nevá, tak vlastně dneska nechlastáš úplně o samotě. Přesně tak, já chlastám tyjo, tady minimálně s 14-15 lidma. Jako. A to ještě nevíme, kolik se nám tam vlastně teď nehlásí do těch komentářů. Za poslední týden pozoroval jsi nějaký novinky? Hele, tyjo, vlastně mě vůbec teďka nic nenapadá, když to říkáš. Novinky. Ze včerejška bylo v F8, Facebooková konference. Facebook se rozhodl pro několik věcí. Mm-hmm. Většina z nich jsou jenom buzzwords, ale ta zajímavá část je, dneska už se to projevilo v aplikaci na mobilu. Jedna z nich je, že bude mít dark mode, jakože noční mod, že bude
černý na přepnutí, takže to nebude svítit do ksichtu. Co všichni teď šílej s tím dark modem, jako já vím, že kdysi dávno jako na tom Android jel, já jsem na tom hrozně frčel, ale potom jako vlastně mě začal bavit ten bílej, prostě líp čte, že jo, jakoby, a tak dále. A nějak mě to začalo jako bavit, že to je čistý. A teďka všechno prostě se začíná dávat zpátky do dark modu. OBS mimochodem spadlo do dark modu. Facebook, Mac, no, že jo, prostě iOS má být, Android. Já mám pocit, že to že oni zase v Apple něco vymysleli a všichni, všem těm designerům to přijde hrozně cool, tak to jo, dáme to do té naší aplikace, všichni jedou na těch Macacích, takže tak. Tak já vám jinak mimochodem všem děkuju za gratulace k Adelce, teď se dívám, že na Facebooku, na mobilu mám nějaký komentáře, na rozdíl od toho, co se mi teď zase zaseklo na normálních. Já na to koukám, lidi gratulujou panáka na délku. Facebook logo, že se mění, to jsem zahlít dneska. Ano, Facebook logo se mění na kulatý, jednodušší, v aplikaci je přímo napsáno jenom Facebook. Pavel Dufek píše, že dneska četl, že Instagram nebude ukazovat počet like, já jsem to četl u Elišky Vyhnánkový, moc jsem to neskoumal. Takže v tuhle chvíli se to testuje v Kanadě, je to jako test, který jste nemusí prokázat, ale všichni mediálně zapojení lidi celkem volají za to, aby to bylo. Já jsem zvědavý, co to bude, já jsem komentoval jedné skupině, kde jsem členem právě o těch sociálních věcech, že je jenom otázka, jestli si nenajde příroda cestu, takový ten vtípek z Jurského parku, a život si najde cestu, protože ono to pro ty děcka je jako svým způsobem jako jedna z těch důležitých částí, tak buď to bude mít za následek jejich opuštění Instagramu a někde, kde to ještě bude fungovat, nebo si najdou nějakou jinou cestu, jak toho budou dosahovat. Moment, ale já jsem to pochopil tak, že jakoby ten, který udělal ten post, tak ten uvidí ty lajky, ale neuvidí to lidi. Jo, a teď jako rozumíš, že o co jde, jako já jako člověk, nebo já jako puberťák, jako jsem vlastně hrdý na to, že tam mám třeba vím kolik srdíček, jo. A teď, když to tam mít nebudu, tak samozřejmě někomu to bude jedno, ale budou lidi, kterým to jedno nebude. Jakože, aby to viděli ostatní. Aby to jako se tím pochlubili, jakože hustý na tomhle postu, mám prostě 10 srdíček. Jestli to bude sdílet do storíček, nebo jak se to bude dělat, jsem zvědavej, co to bude mít za následek. A taky, když se to objeví v globálním rolloutu, to znamená, kdy to budou mít všichni a nejenom někdo v té Kanadě. A to byly asi z těch zajímavějších věcí, pak tam byly nějaké věci ohledně VRka, ale to si myslím, že pořád má poměrně dlouhou cestu před sebou, tak to není tak jedno. Margot prý letošní čarodějnice přežila bez popálení, což je super, a jinak velká gratulace k další slečně. Já ti gratuluju teda k tomu, že nemáš ty popáleniny, mimo jiný. Jo, to je určitě příjemný celkem. A říká, že viděla na Instagramu u Lidsky, jak už měla psáka kresla v porodnici, co jsem taky jako koukal teda. No, my jsme měli takový veselý, my jsme vyjeli do porodnice v sobotu ráno, tam nám řekli, že ještě nic. Tak jsme zase šli pryč a tak jsme byli kolem té porodnice, jako šli jsme si na kafe a na oběd a na svačinu a tak a furt nic, tak jsme pak nakonec jeli domů. No a až v noci to začalo a Lucka si mezi tím ještě stihla dokreslit obrázek, který měla mít teďka nachystaný. Tak doufám, že už ho i odevzdala, protože ho měla dneska odevzdávat, to je do nějakého projektu brněnského. Jsou nějaký brněnské legendy. V Hearts of Creation to dělali všichni, nebo ti, co se teda přihlásili. Každý jeden obrázek, tak to bude někde v Brně součástí nějaký. Viděl jsem, že něco lítalo na Facebooku. Hele, co kdybychom dali první otázku? Hele, můžeme tak nějak začít, ať chviličku jsme se tady povídali, než se nám přiskákali nějací sledující. Dáš si jí? dáš si jí? Já mám se položit na otázku, jo? No, ne, já ti klidně položím, ale ty si ji dáš. Hele, já tady teďka jsem vyhodil časovač. Takhle dáš si, jako jestli ji odpovím. Jo, přesně tak. Jo, tak to já ti ji přečtu a ty budeš odpovídat. Hele, jako ty otázky samozřejmě nejsou žádný, jako, jak to říct, nic bulvárního úplně, jo, jako prostě se to normálně týká toho, co děláme. To je pravda, ale já třeba vůbec nevím, co na to první odpovím, protože mi nic takového nenapadá, takže já tě nechám. Aha, takže otázka zní. První projekt, který byl naivní představou o tom, jak to funguje, nemusí být komerční. Jo, já jsem to měl, to se jmenovalo tehdy Start. Pomerač.
A mělo to být elektronické vydavatelství knížek a takový jako multiserver. Tomu se říkal portál tehdy, bylo to okolo roku 2000 a to bylo hrozně trendy tehdejší. Au, asi nám ale nezvládá to počítání, mám takový pocit to video. Ten odpočet. No, tak to byl takovej jako pokus o to vytvořit elektronické vydavatelství v České republice a k tomu ještě nějaký další služby. Akorát, že jsem neměl dostatečný drive a tah na branku a tak vůbec, takže to nedopadlo úplně. Nakonec se to přetransformovalo ve vydavatelství her, online her. A i to nakonec tak nějak skončilo, protože jsem neměl vůbec žádný zkušenosti s vedením lidí nebo s nějakou prací s lidma v týmu a podobně. Takže jsem nakonec poté nastoupil ke kamarádovi do práce a šel jsem dělat raději něco užitečného za normální peníze, než abych ze svého financoval šílený projekty. Teďka je mi to trochu líto, když se dívám na ty úspěchy, co mají české hry, ale jako začal jsem nad tím tak jako meditovat a říkal si, tyjo, to by bylo super dělat nějaký hry. A pak jsem si vzpomněl na všechny ty drobnosti, které mě vedly k tomu, že to jako nedopadlo a jsem vlastně rád, že to není, protože tam je ta herní komunita je poměrně někdy velice nevděčná. A já už jsem to zjistil tehdy a když jsme ve chvíli, kdy jsme s freemium přecházeli na placenou, tak to vůbec nedopadlo. Jak jsme na tom vůbec s tím časovačem? Ono to zahraje nějaký zvuk, nebo ty mi řekne? Jako zahraje to zvuk, ale mám pocit, že se teďka jako... Že to video to nedává, že? A mám pocit, z nějakého důvodu, nevím proč. Tam se zase moc překresluje. To zase budeš muset vypnout. To asi nepůjde. Uvidíme, co udělá Facebook, protože mám pocit, že jakmile jsem to pustil, ty stopky, tak se prostě začal jako švihat. Což jako nechápu, že zrovna stopky jako. Jo. No. To teď jsme jeli v pohodě, ne? No, tak zkus je schovat z toho videa, třeba to nějak se rozjede. Jsme si to nevyzkoušeli, že? A jo, ty jsme zkoušeli to nahrávání. Počkej, zkoušeli jsme vlastně to nahrávání? Ne. Aha. Ale to můžu zkusit killnout. No, to nahrávání neřeš. Podle mě to je problém jenom s těma stopkama. Ty jsi zatím nevypnul? Já jsem je vypnul. Mhm. A tam vidím ještě spožděně záznam. No, tak jinak Adam, teďka se koukám, píše, že neví, jak je to jinde, ale třeba když píšu něco ve Visual Studio, tak je Dark Mode skvělý na zvýraznění kódu a tolik to neunavuje oči. Je pravda, že když edituju kód, tak taky mám. Já mám teda Sublime a ten mám taky v tom Mocha modu, který je tmavý pozadí a světlý barevní písmenka. A to je asi o dost příjemnější než ten PSPAD lomeno text, ten, jak se to jmenuje, poznámkový blok ve Windows, kdy je černý text na bílém pozadí. To je takový hodně, hodně hardcore old school mod. No nic. Tak já koukám, jak se nám zatím zotavuje ten stream. Ale... Mám pocit, že se jako teďko zotavil, jako, ale tyjo, jestli jo, to byly ty hodiny, tak to je už to teda. Hele, tak budeme muset ty stopky. Tak si tam asi dáš časovač, používáš ty ten iPhone nebo máš nějaký Android? Mám teďko oboj, no mám tady Android. No nebo to, nebo můžu dát já a můžeme to zahrát ty. Zvuk, takže to uslyšíš. Jo. Tak my se vám omlouváme, ale nemám ještě upgradovanou výpočetní techniku, takže nezvládneme zobrazit odpočet času. To je fakt hruza. Ale ještě tady píše Margot, Dark Mode má na YouTube, ale nejde mi... Jen na PC, na mobilu zatím ne, ale jinak u frag programů, to nevím co je, fragmentu, nevím. Spíš používám tu střední šedou moc tmavé prostředí, dost tahá oči, tedy aspoň u mě. Já si myslím, že ten... chtěl napsat graf program. Jo, asi, možná jo. Já si myslím, že ten Dark je fajn v tomhle tom, že opravdu jako vám trošku pohasne, jak si to okolí a že se fakt soustředíte jenom na to, co tam potom jako vytváříte, že je to jako ten fokus nějakým, to soustředění jako na to, co děláte, může trochu jako asi podporovat, to jo. A samozřejmě, mimochodem teda ještě, pardon, šetří baterku, pokud to máte na telefonu, tak prostě tmavý pixely šetří víc baterku než světý. Jste si tím jistý? Hmm. Jako, černá barva minimálně. Ale,
No, ono je... záleží, co máš asi za displej. Jo, jo, tak to je možná. AMOLEDy třeba, když dají černou barvu, tak všude, kde je, tak jsou vyplý. Ty pixely neběžej. Jo, takhle, jasně, jasně. Jo, tak tam to asi dává smysl. Ale mám pocit, že obecně, že jsem to někde slyšel, že jako ty bílý pixely, že musí svítit víc nějakým způsobem, nevím. Že to jako žere víc baterky. Hele, nemám tušení. Technologicky jsem neskoumal jednotlivý rozdíly, takže nevím. Hele, tak to úplně ten první odpočet nedopadl. Dobře, bude to mít bez stopek, ono to stejně není tak důležitý, to je spíš, my to máme pro sebe, aby jsme se moc nerozkycávali, jako o to jde, jo. Já si myslím, že možná i 2 minuty, když jsem tě tak poslouchal, ty jsi to zvládnul za 2, jako. Jo, no tak mám se zkrátit, já teď hledám nějaký hezký zvuk, který si dáme na konci. Já si musím přečíst tu otázku. První projekt, který byl naivní představou o tom, jak to funguje a nemusel být komerční. To mě vůbec teda jako nenapadá. No to je myšlený to, že jako ty jsi neměl takový to období, kdy jsi chtěl jako hrozně v těch fulzovkách začátcích internetu něco hrozně dělat a přizvat k tomu někoho. Ty jsi vlastně byl spíš ten tvůrčí, že? Ty jsi neměl ty tendence dělat nějaký vlastní věci. Takže ty jsi chtěl kreslit nebo tak, ale ne... Jako nechtěl jsem rozjíždět biznis vlastní, jako maximálně bejt na té volné noze, ale to se tak nějak jako povedlo. Když to pustíš, tak k tomu možná něco řeknu, ale je to teda... Já nevím, co mám zahrát. Nech tam tu kachnu, to je dobrý. Kachnu? Jo. Tak fajn. Kolika mám dát? To je jedno, dej tam 2, budu stačit 2. Dobře, tak omlouváme se, že to je takové pracovní, ale... O tom to dneska je. Dneska pijeme na zdraví a jenom tlacháme. To je jenom, aby jsme vás nenechali takhle ve štychu při svátku, že nebudou kreatury, tak to aspoň testujeme tady. A tak jsme si vymysleli ty otázky. Nicméně já k té první vůbec nevím, co mám říct. Už to běží? 3, 2, 1, hrajem. Jo, takže první projekt, který byl naivní představ o tom, jak to funguje. Hele, vůbec nevím, ale myslím si, že vlastně i ta první zakázka, ale o té se budeme bavit, jo. Tak to a pak... Já si myslím, že obecně jako když jsem vstupoval do podnikání, když jsem to začal dělat na volný noze, tak ta naivní představa byla to, že hele, budu kreslit a někdo mi prostě zaplatí. Jako na ruku. Nebo mi to pošle na účet, OK, dobrý. Ale vlastně to, že ježišmarja, ty, já bych si měl udělat nějakou živnost, nebo já musím platit nějaký daně, nebo ježišmarja, abych měl mít smlouvu, nebo ono se mi to vlastně furt někam započítá. Započítává, že jo, prostě to jako... Že bych měl umět vystavit fakturu. A tak tyhle ty věci, to prostě pro mě bylo mindblowing, že vlastně, že to je všechno ofiko. Jo? A tak si myslím, že to má vlastně spousta lidí, když začíná, tak vlastně jako jedou z ruky do ruky, něco pro někoho udělají, on jim to zaplatí. Je to prakticky všechno na černo, že jo? Až potom vlastně jako po další době by je zjišťuješ, a to může být po druhé, po třetí zakázce, že jo, to nemusí být jako, že to děláš roky, i když, hele, znám lidi, kteří roky jako opravdu tak jako dělali a pak najednou je, to já to musím takhle odvádět, jo. A prostě... aspoň si platit sociální zdravotní. Je to příjem, jo. A teď nemyslím, jako, že seš full time jako živnostník a že prostě platíš sociálně zdravotní, ale že vůbec bys to měl někde vykazovat, jo, jako, že vyděláváš prachy. Takže prosím vás lidi, měli byste to vykazovat od začátku nějakým způsobem, jo? Nějaký papír na to je a vy i když začínáte, tak když přesáhnete za rok nějaký objem příjmů, tak to musíte taky někde někomu říct, jo, ofiko. Je to relativně malý objem příjmů. No, asi přes 10 tisíc? Tam je totiž ještě takovýto volná živnost, kde ty můžeš trošičku něco tak jako jet vlastně na vedlejšák. No, ale stejně to musíš vykazovat, jako to nejsou peníze, které jako... Sakra, už na mě štěká ta kachna. Kachna. Jasně, musíš to vykázat, musíš to minimálně zdanit, tuším, těma 15%. Právě, musíš to zdanit, jo. A jasně. Což ale za tebe někde vyřeší zaměstnavatel, nebo ten, kdo ti dává práci? Největší problém bych řekl, že bude s placením zdravotního pojištění, kterýmu se prostě nevyhneš. Do 26 se můžeš vyhnout, ne, počkej, do 6. Jo, do 26 se můžeš vyhnout placení sociálního pojištění. No teď jednoho z nich se můžeš vyhnout do určitého věku a nevadí to, ale nemůžeš se vyhnout placení
zdravotního pojištění a pojišťovna ti to dá pěkně sežrat a i s úrokama. Sám jsem si tím prošel, když jsem skončil v práci, o které teď budu možná vykládat chvíli později, tak jsem potom nějak zapomněl se nahlásit na zdravotní pojišťovně a potom mi přišla upozornění, že jestli nezacáluji okamžitě a měl jsem naštěstí jenom rok. Ale i tak jo, prostě každý měsíc, to, teď se přiznám, že úplně nevím, kolik je to každý měsíc, ale tehdy to byl asi taky litr, nebo 15, 12, 13 kil nějakých a myslím, že jsem tehdy vysel 20 litrů. Já si myslím, že je tady dobrý jako říct, že na tohle si jako fakt dejte pozor hlavně na ty penále. Jako, dejte si pozor od začátku, jestli máte všechno v cajku, zjistěte si, co máte mít vůbec v cajku, když se tím začnete vydělávat. A protože ono, ty penále můžou naskákat a opravdu, jako Tomáš tady měl 20, ale ono jako za když to děláte pár let... Měl jsem na tom 6 litrů penále. Na té 20 jsem měl 6 litrů penále a uchňukal jsem to na 3,5 litce. No tak když jste ještě vokecávač jako Tomáš, tak to můžete uchňukat, ale... Ono to ono... jako skoro vždycky, když člověk přijde a řekne, sorry, já to zaplatím a zaplatíte to, tak oni jsou rádi, že ty peníze dostali, nemusí moc řešit exekuce a tak, ale úplně celý to dolů nedají. Takže na to bacha, ať ty penále nenaskakujou. Já jsem ještě studoval, takže jsem to jakoby nemusel platit a ve chvíli, kdy mě vylili ze školy, nebo respektive když jsem se tam přestal unavovat chodit, tak v tu chvíli už jsem nebyl student a měl jsem si platit to sociální, teda to zdravotní pojištění a tak jsem na to nějak zapomněl. Trošičku jsem to odignoroval a pak jsem na to zapomněl a pak už mi přišel. Tak, oni to samozřejmě berou tak, že lidi zapomínají záměrně, aby ušetřili a to je ten problém. A oni to ale mrchy taky jako připomenou až ve chvíli, kdy tam jako ten obnos se nastřádá. Jo? Nikdo vám to, tady jako v té zemi je to nastaven tak, že prostě nikdo vám jako většinou ty věci nepřipomíná, to znamená, že vám to tam naskakuje a je to prostě vaše starost. A pak zjistíte za pár let, že to máte prostě třeba i jako giga penále. Jo? No. Nic, hele, jdeme na další otázku. Jasně, tak si to potom pust a já ti ji přečtu. Takže, počkej, druhá otázka. Moment, já mám spocenou ruku, nejde mi odemknout telefon, už je to dobrý. Tak můžeme, 3, 2, 1. Počkej, já ti to musím přečíst. Seznam brigád při škole nebo tak někdy? Aha. To je tvoje otázka. Jo, seznam brigád při škole nebo tak někdy, no. Jako mezi ty nejzajímavější, co jsem dělal, já jsem teďka viděl jako otázku na Twitteru totiž, tak já jsem dělal v kině. A potom jsem dělal u poskytovatele internetového připojení. Jsem pomáhal stavět jako páteřní síť a pak připojovat jednotlivý koncový zákazníky. Ale v tom kině to bylo super. Až na to, že když děláš v kině, tak děláš na jedné ze tří pozic. Jmenovalo se to kasa, floor a catering. Catering to znamená prodej popcornu a koli. Floor to znamená úklid sálu a... To bylo jako multikino. Jo, v multikině, jasně. A kasa, jasný, prostě prodej lístku, že? No, a tam jsem dělal asi rok necelý, pak jsem přešel k tomu poskytovateli toho připojení. Jinak jsem předtím v podstatě žádný brigády neměl. To jsem se až jako rozhodl tady, když mi bylo, myslím, snad 18 dokonce, že jako už jsem dost starý na to, abych něco dělal. A tam si pamatuju, že film, který jsem nejčastěji chodil otevírat, byl Blade. A já jsem pak nenáviděl tu hudbu, co byla v těch posledních chvílech, protože to jsem viděl asi miliardkrát. A všichni kamarádi z toho Blade'a vždycky jako tekli, jak je to skvělý a akční a já nevím co. A já jsem prostě, když jsem tam slyšel, jsem říkal, oh bože. Kolikrát třeba si mohl otevírat ten film, jako reálně? No stovky, to se jako za den hrálo prostě pětkrát a když tam chodil každý, no co pětkrát, se hrálo každý 2 hodiny, 10 hodin, 5 až 6krát a... A vlastně ve víc sálech ještě, jo, to bylo tehdy ve 2 nebo ve 3 sálech, takže to bylo třeba každou půl hodinu si to šel otevřít. Tehdy to bylo ještě, to mělo všechny sály, to multikino, to bylo snad 13 nebo 14. No, takže každou půl hodinu to končilo a to si prostě celý měsíc, každý den, 3krát nebo 2krát za hodinu šel otevřít Blade. Justý. Což bylo to kličko. Tak co, kachna furt nezaštěkala? Je to možný? Kachna, už je to tam. 2 minuty. Možná, že i minuta by stačila, by to bylo tak jako dynamičtější možná. Tak to zkrátím ještě na minutu. Ty krásu, já vždycky dostávám míň a míň. Zase vymyslel. Jo. No, tak, minuta. Hele, seznam brigád, jo. Já jsem teda od začátku samozřejmě nedělal v kreativě. Spousta lidí samozřejmě už od začátku do toho skočí, ty se mají. Já jsem začínal, moje první brigáda byla někde u Čušumavských vodovodů a kanalizací. U mě teda konkrétně hlavně v kanalizacích. Takže jsem stál třeba i jako po kolena v H. No vidíš to. Hovnech. Zajímavější než to máš. Ježiš, no, ale... No pojď. Tak nás nehlašujte za tohle.
A potom jsem dělal třeba v cukrárně, to bylo šílen, z toho jsem se vždycky málem pozvracel, protože ten sladký jakoby pach, když tam přijdeš prostě. Znáš to, každý den tam chodíš. Chodíš tam třeba v 5 ráno. Tam to porovnávám s tou brigádou v tom kanále, jako jo? No, tak to bylo, to si nevybereš, jo. Přijdeš 5 ráno, to tě štve, protože jsi úplně zničený samozřejmě ráno. A teďka prostě ten sladký pach, který tam celou dobu prostě jako cítíš, to bylo úplně šílený, jako fakt. Ale jako bylo to, byla to docela v pohodě práce. A ještě jsem neřekl tu poštu. No, vidíš, minuta je taková dynamická. Ještě jsem dělal na poště, tam jsem dělal spoustu let. A to mě vždycky jako dostalo, když jsem dostal do ruky, že jsem nes důchody. A dostal jsem do ruky 150 tisíc a čau, jdi. No má v ruce. 18letý kluk. Ty vole, cože, tolik peněz. A teďka to musíš správně dát tím lidem, aby prostě, pak ti to bude chybět, že jo, ty jsi z toho úplně zničený. Někomu dáš sem litra, protože to tam táháš stý. No, šílený. Minuta a půl bude dobrá, myslím na to. OK, tak nastavím půl minuty. Já jsem si vzpomněl ještě na jednu věc. Na tom otvírání těch sálů asi největší šílenost byla, že pochopitelně musíš uklízet ty sály. Mm-hmm. A takový to, jak se říká, že si lidi chodí do... Já jsem na to myslel. A někdo se nechodí vyspat, jakože... Jako uklízení těch použitých kondomů bylo fakt nechutný. Ty vole, fakt? Vás lidi, jestli se rozhodnete, že budete dělat něco takového v kyně jako klidně, ale prosím vás, uklidně si to posoudit. Protože to je fakt... A nejhorší to teda bývalo po Harry Potterovi, teda tam nebyly ty kondomy, ale tam byla rozlitá kola a rozšlapaný popcorn úplně všude, jak tam chodili ty děcka, tak to... Krása. Proč by někdo v kyně, když tam máš prostě před sebou to úžasný plátno, ten úžasný film, na který jdeš? Bys tam dělal zrovna takovýhle nesmysl. Já nevím, ale když jsem byl na kase, tak vždycky to byly takový prototypy, jo. To byl ten svalovec a blondýna prostě, jo. Svalovec a barbína. A už si věděl, že budeš uklízet a jako... A prostě přišel a... Ne, to si věděl. Prostě přišel ten borec a ona. Je, tak já bych chtěl nějakou romantickou komedii. A on jenom, ježiš, no takový, prosím vás, něco dejte. Mně to je jedno, hlavně nikam dozadu, já si chci vyspat. No, tak to vám přeji hodně štěstí, protože ten zvuk je poměrně ohulený a vzadu jsou repráky. Naschle. No a tak, ale stejně u toho spali teda ty borci většinou. Super, jdeme na další. Jo, ty zase já. Takže, první komerční projekt, za který byly opravdu peníze a kolik, nebo zakázka? Teď jsem se sám chytil, protože... Ale ne, ty si nepamatuješ první peníze. Jako, to bylo asi focení. To bylo focení... A teď přemýšlím... Která z těch svateb to byla? Byla to svatba, kámošova svatba, za tu jsem dostal zaplacený. A to bylo tehdy jako nějak těžce pod cenou, asi nevím, možná 5 litrů jsem dostal, ale jo, to bylo ve chvíli, když jsem se teda jako rozhodl, že budu dělat něco jiného komerčně. A to bylo focení. To bylo během toho, co jsem ještě dělal v reklamce marketáka, tak jsem si teda jako na vedlejšák. Protože teda nepočítám ty peníze jako zaměstnání, tak projekt byl svatební focení, no. Ty jsem pak nějakou dobu fotil svatby. Na tom se člověk docela otrkal, to bylo jako takový poměrně psychicky náročný i fyzicky. To jsem tehdy pochopil, že svatební fotograf si zaslouží fakt úctu, když to dělá dobře, protože to je neuvěřitelně fyzicky náročná práce. No to vypadá jako, že někdy chodíš jak cvakáš si s foťákem, ale ušlapat celý ten den, protože začínáš většinou s tou nevěstou o 5, o 6, podle toho, kde seš. A potom vlastně končíš, jako ti svatebčani, jako blbě se jim většinou vysvětluje, že už jako fakt by si chtěl v 9 skončit, oni by tě chtěli ještě na té party a ty už prostě od těch 6 seš trošičku jako nachozenej, no, tak je to takový veselý. Ale u mě to byla svatební focení na kámošové svatbě, kterou jsem si nechal zaplatit. Honza, Mr. Honzo Aldo. Tak, co teď dál? Teď zase ty, nějakou otázku. Tu samou. Jo, tu samou vlastně. A víš, tak nějaký, jako jestli tam nebudu sedět, tak můžeme vynechat. Já nevím, já tuhle si pamatuju velice dobře. První komerční projekt, za který jsem dostal zaplacen, respektive zakázka. Si pamatuju úplně přesně. Byl to časopis Vozíčkář. Našel jsem inzerát na internetu. Časopis Vozíčkář hledal ilustrace. Ta ilustrace
byla o tom, že vozíčkář se může zapojovat do různých samozřejmě jako aktivit jako ostatní, a to byl tanec. Takže můj úkol byl nakreslit vozíčkáře tancovat s Valaškou. S Valaškou. S Valaškou. Takže já jsem, to jsem si říkal, to se dělají prdel, ježišmane, už zase mi to ujelo. A to je prdel, ještě někdo zná. Jo, okej, super. Takže jsem, to se dělají prdel. To prostě, jak to mám udělat, že jo, samozřejmě první zakázka hned tohle, no nějak jsem to jako spatlal. Ta ilustrace byla asi takhle velká v tom časáku. Ale přišlo mi to v tom časáku domů vytištěný. Já jsem si říkal, ty krásu, jsem slavný jak svině. Takhle velký to tam bylo vytištěný. A dostal jsem za to 3 kila. Doteď si to pamatuju a mám ten časák, mám ho v archivu. Bylo to skvělý. To byla jako reálně první zaplacená zakázka. Pak jsem ještě pro vozíčkář dělal nějaký jako další kresbičky. Taký pero kresby. No. Takže vidíš, tak to 3 kila za takovou kresbičku. Já jsem ji dělal na A4, že jo? A dělal jsem se s ní celý den samozřejmě. Šílené zadání. Ale jako to, že jsem byl vytištěný a že ten časák se prodával po celé republice, To bylo to, co mě uchvátilo a proč jsem začal dělat dál, protože víš co, jakože jako něco na tom je prostě, no. Hele, ty to kváklo, ale nevím, proč to kváklo jenom jednou. Tak, nicméně já jsem hotovej. To stihl. Dobrý, tyjo. A ukázal jsi to babičce? Já jsem to ukázal všem. Všem jsi to ukázal. No. Doteď to jako lidem ukazuju, když na to... teď je to dobrý zase. Když, na to, když to na to narazím v tom archivu, tak jako hele, tady moje první zakázka prostě. No, to je hustý. Tyjo, to je dobrý. Tak. Tak, pojdi, další otázka. Další otázka je první setkání s internetem. A jo, to jsem tam zase strčila. To je jaká sobelovina. Jo, tak já už to teda odpovídám. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl ve třídě, kde bylo dost šáhlých geeků na základce. Takže jsem se k internetu dostal ještě v 90. letech. Ve chvíli, kdy se začalo rozšiřovat vytáčené připojení. A to teda ještě v době, kdy nebylo jako za paušál nebo zadarmo v úzovkách. Ale bylo jako těžce za minuty. To nebylo za kilobyte. Za minutu. Bylo za minuty. Jo, jo, jo. Bylo za čas. To myslím, že... To byly ty connection metry, ne? Jak si vždycky jenom koukala ti to... Jo, ty časový, jasně. No a to jsem si tehdy od spolužáka koupil použitej 33,6 kilobajtový modem interní do své 486. Byl jsem už tehdy Pentium? Já myslím, že jsem měl 486. No Pentium? Já nevím teď. Ale to bylo spíš Pentium nějaký první. A to jsem se jako vytáčel a ten zvuk toho vytáčeného připojení jako už ještě teď, když slyším, tak občas někde z nějakého záznamu, tak mě úplně běhá mraz po zádu. Jaká nostalgie. A jenom si pamatuju, že vždycky máma měla jako dost tendence hodně telefonovat, jo. A já samozřejmě jsem blokoval tu linku skoro pořád. A to vždycky bylo, že ona přišla do kuchyně a zvedla si ten telefon a mě jenom to řekla. Tomášu, okamžitě to vypni! To bylo takový to, dneska nám někdo bude volat, takže žádný internet, protože jsi čekal na ten hovor a nešlo to najednou, že jo? Než jsi zase na tom budeš celý den sedět. No, tak, takže ještě na základce. Tak, moje první setkání s internetem bylo, když jsem šel ke svýmu spolužákovi Jakubovi Martinovi, on měl takový jméno Jakub Martin, že si nevěděl, jestli Martin nebo Jakub, ale tak jsem mu říkal Jakub Martin. A prostě já jsem k němu šel, bylo to taky v 90. bylo to na základce, a šel jsem k němu domů se podívat na ten internet. Jako co to je? Já jsem nevěděl, co to je. Já jsem myslel, že to je prostě černý screen, nějaký hackerský, do kterého něco píšeš, a nevím, jako k čemu to bylo. Já jako nechápal jsem to prostě, ale on říkal, že tam mají seznam a tak. To už jako byl seznam a měl Pentium 300, to byl v té době. 300-kový Pentium, on už na tom mohl hrát jako Command & Conquer, Tiberian Sun, si to pamatuju teď, že to byla ta alternativa. A on říkal, no tak tady mám ten internet, teď to pustil, byl tam právě ten černý screen. A říkal, no ale to je víc ti nebudu ukazovat, protože prostě to stojí hrozný prachy, jdem hrát. A to bylo moje první setkání s internetem, ale jinak já jsem třeba fakt jako vlastní internet měl až jako na vejšce. Já jsem do té doby prostě, jsme neměli jako net, já jsem nezažil to vytáčený připojení. Já jsem zase zažil internet asi za 7 kil přes mobil, přes starý Sony Ericsson,
No. A bylo tam úplně šílený fup, jako jenom pár mega prostě. A jako na tom jsem měl jenom ICQ, protože kdybych tam pustil cokoliv jiného, tak je to hned pryč prostě. Takže jsem ho měl prakticky jenom na ICQ, na chat. A vím, že jako kamarádi chodili na ten X-chat a tyhle ty všechny šílenosti. A právě měli ty connection metry, jakože večer, mám tam 20 minut prostě dovolených od rodičů prostě, že můžu jako 20 minut být na netu, tak a šli na X-chat prostě. Oni mohli na internetu cokoliv, ale šli kecat prostě. Ale to byly ty sociální sítě tehdejší doby prostě, jo. To je jako, když jako to jo, no. Na Facebooku, tak je to pochopitelnější. A to bylo první možnost interakce, akorát tehdy se na tebe všichni dívali jako ty jo, jakože co děláš, že si jako píšeš s lidma? Jako, a ty znáš ty lidi? Jo, ty je neznáš. Jako, ty si prostě úplně cizíma lidma. A co si s nima píšeš? Jakože, no o horách a prasárny. Jak jako prasárny? Jako, jo, no, jo, to tam prostě bylo hodně, no. Ale hlavně, ty lidi si jako ten večer předtím psali na tom X-chatu a bylo to očivně velký vzrušo. A pak přišli do školy druhý den a říkali, včera na X-chatu, jak bylo tohle, veď, a jak tam někdo napsal tohle. A já jsem si úplně říkal, co? No prostě, no. Co to řešejí ty lidi, prostě. Jako jak viděl jsi to včera v tom Game of Thrones, jak to bylo tohle, tak prostě oni řešili, co udělali na X-chatu. No. No prostě, jo, a to byla geekovina tehdy jenom. No. Hele, Margot píše, mně se povedlo ještě na škole na praxi dostat svou kresbičku na lahvové slovanské pivo Topvar, to mi přijde docela hustý. Mám doma pořád pár vzorků, šlo o várenské kotle stylizované, ale bylo gratis, bo to byla praxe, chápu. Ale co vím, tak po pár letech zase dělali redesign, tady jsem prvně sáhla na Wacom Intuos a místo domluvené odměny po praxi jsem vtipkovala, že chci ten tablet, ne peníze, tehdy jsem měla Genius. Tak. Jo, taky jsem za něco chtěl. Ale to je strašně krásný, když jako vlastně uděláš jako první zakázku něco, co opravdu je někde použitý a jako lidi to vídají. To se mi vždycky hrozně líbilo na obálkách knížek a vždycky jsem rád díky tomu dělal a teď taky vlastně ilustruju knížku po večerech. A je to o tom, že prostě je to fakt něco, co půjde mezi lidi a ty lidi to můžou jako nějak ocenit, budou to nějak jako... Je to nějaký estetický zážitek, který se dostane mezi lidi jako v té vytištěné podobě, jako v hodně kusech, dejme tomu. Hmm. To mě na tom jako vždycky bavilo. Už od Gutenberga oblíbený produkt. Tak. Tak jdeme dál. Pátá tady otázka. Tak, čekaj, já se nachystám ty stopky, já se to vždycky tak jako blbě schová, jak mám spocený ty ruce, tak mi nejde odnemíkat ten telefon prstem, já nemám to. Jaký ručník. Tak, dobrý. No, tak jo. Můžem. Já ji přeskučím. Myslím, že není tak zajímavá. Whatever. Tu taky přeskočím. Tam nějaký zbyl? Ale chceš dát tu základku? Tady máš nějakou otázku ze základkou. Jo, počkej, nevím, co to... Jak hodnotíš svoje já na základce v pubertě, co bys si řekl zpětně dneska? Já bych si nejradši nafackoval. Stáhně to k tomu, aby lidi si k tomu jako z toho něco odnesli, jo. Jako v tom, co děláme tady, kreativně. Jo, tak to bylo myšlený právě. Jo, já jsem byl na základce na zabití, jo, ale když to vezmu zpětně, tak mě jako bavilo vyprávět příběhy, akorát to, co dělám jako teďka, ale tehdy ta cesta byla taková trošičku, abych byl zajímavý, tak jsem si ty příběhy dost vymýšlel a oni to úplně všichni neměli rádi, tak to bylo takový vtipný. Takže jako jsem nebyl úplně oblíbený mezi ostatníma. A když se teď podívám zpětně, tak si říkám, jako, že tyjo, já bych se zabil, kdybych se měl jako za dítě. Takže jsem moc zvědavý, co se mi tady pod rukama vyrobí. Protože jako ten člověk, jak prochází tou evolucí a v té pubertě, tak vymýšlí takové pitomosti, za který by si později pak nafackoval, nechápe, proč je dělal. Já nevím, jestli to byly hormony, nebo to byla jenom nějaká potřeba jako být středem pozornosti, nevím. Ale rozhodně teda jako třeba svoje pubertální já bych asi nezaměstnal a vůbec bych se s ním nebavil. Takže bych si rád doporučil, abych jako se vzpamatoval. No, ale to bylo to, co mi všichni stejně říkali a já jsem je neposlouchal a dělal jsem si, co jsem chtěl. Takže to bylo asi úplně jedno. Nicméně to měl v té pubertě pravděpodobně stejně skoro každý. Takže. No. Tak, a to byla poslední vteřina. 3, 2, 1. Lidi, zatím než já to odpovím, napište nám, co dneska děláte, jako, co, jakoby, máte volný večer, nebo jak jste to měli s těma čarodějnicama, nebo s tím prvním májem, nebo co,
Jako my vlastně nevíme, jestli lidi jsou, nebo nejsou doma, jak to je. Jestli si vzali ten prodloužený víkend. Jestli na svátky má cenu jako vysílat, takhle, jako, nebo ne, nevíme. No. Tak nám dejte vědět, kdyby vám vyhovovaly streamy nejlíp. My to, nevím, jestli to změníme, ale budeme minimálně vidět, jestli se chcete dívat od 6, od 8, nebo až od 10. A bude to zase od 8. Hele, za mě. První, co, jak to byla ta otázka tvoje? Jak vyhodnotíš jako, že... svoje já na základce v pubertě? No a tam bylo myšlený, jako ne na té základce, ale to pubertě. Jako pubertě. Co bys řekl zpětně dneska? Hele, když to zkusím stáhnout trochu k té tvorbě, jo, nebo jako k tomu no, umění. No tak to myslím. Tak já jsem chodil na zušku, na kreslení a chodil jsem na klarinet. O tom už jsme se párkrát bavili. No a samozřejmě ani jedno mě jako děsně nebavilo, že jo. Na zušce mě štvalo, že jsme dělali všechno možné, třeba střihy, oblečení z papíru prostě a podobné věci. A já jsem chtěl kreslit prostě gangstery jako do komiksu, že jo. A my jsme tam teda měli trochu špatný to, že se nám nevěnovali individuálně. Jo, že což jsem jako slyšel, že třeba jako jinde se dělo, takže jako já jsem... Mě to jako štvalo, já jsem se nudil, takže jsem o tom teď utek. A přece jsem chodil za školu a pak mi došlo, že vlastně si můžu říct a že můžu odejít. A na klarinet mě prostě nebavil. A přitom potom jakoby pubertě děsně nebavil a potom vlastně později, tak abyste tomu rozuměli. 19-20, když mi bylo, tak jsme začali jezdit na koncerty, hrál jsem v kapele, jezdili jsme do zahraničí. A hráli jsme i jako docela zajímavou hudbu, takže tam mi to teprve začalo bavit, ale jako člověk na tom se přijít. Ale v té pubertě to prostě jsem měl fakt jako jiný zájmy, úplně jiný zájmy. Třeba pařit na kompu nebo tak něco, jako čumět na filmy. Kachna. No dobrý no, vidíš to, a nám si nezahrál. Ale zase tady všichni jako u toho pracujou, volný pracovní večer, polopracuju, jedu domů, Tomáš Sedlár, který nám sestříhal extrakturu, kterou vydáme v pondělí. S Vojtou Velickým, takovou to nej ze streamu. Jo, což mi jenom připomíná, měli jsme minulý týden stream, my jsme, jestli jste nás nesledovali v poslední době, tak na předminulý týden, tak živý streamy, co děláme, tak jsme už měli dva rozhovory. První byl s ilustrátorem Vojtou Velickým, druhý byl se spisovatelkou Vlaďkou Šebovou. Super rozhovory. A minulý týden jsme dělali téma networking. Myslím, že tam zaznělo spousta důležitých a cenných informací o tom, proč dělat networking, proč potkávat lidi, nový lidi, proč navazovat ty kontakty. I když se třeba bojíte networkingu a toho slova, tak i tak vlastně se to dá dělat tak, aby vám to bylo příjemný a zaznělo toho tam spoustu. Takže pokud máte v tomhle mezery, určitě mrkněte na náš minulej stream o networkingu. Tak, co tady píšou ještě? Martina, skoro celý den jsem strávila nad zakázkou a teď si kreslím osobní projekt, takže za mě stream dnes dobrý a 8 akorát. Momentálně doma, píše Margot, asi art blog. Mám asi art blog, jakože zásek. Jo, taky jsem. Ale hoří mi termín, jasně, hoří mi termín na nějaké kresby, tak se snažím neprokrastinovat, bo už jsem na sebe naštvaná, štve mě to. Cartoon by Roman Kilbych píše, ptáte se, co děláme, tak jsem před chvílí přijel z vernisáže kreslených vtipů v Zoo Jihlava s kreslenýma vtipama ode mě a kolegů, co přispívají do časopisu Tapír. A hned jsem si vás pustil. Hele, Tapír, zajímavá věc, já jsem začínal vlastně kreslit, když jsem začínal v komunitě kreslit, tak jsem začínal s Patou, Pavlem Talašem, který vlastně stál u zrodu Tapíru, pokud se nepletu, Romane. A slyšel jsem vlastně, že Tapír, ono je to kreslen fóry, všichni známe jaký ty trnky brnky, co byly, což bylo takovej, no, co si budeme povídat. Takovej humor, že jo, fekální, nebo jak se tomu říká. A slyšel jsem, že Tapír, já ho teda nečtu, ani jsem ho neviděl, možná první číslo, ale že je to vlastně docela fajn, že vlastně na to, že jsou to kreslené fóry a o tom je ten časák, takže to dopadlo docela dobře. Takže jestli vás něco podobného zajímá, tak mrkněte na Tapír, nevím jestli Tapír.cz, nebo kde je ta webovka. Pavel Lufek, včera celý den focení, přišel jsem domů a za 30 minut odjezd na čáry. Dneska půl den práce. Odjezd na čáry,
asi na, jakože na čarodějnici potom. Jo, to, takhle, jasně. A za 30 minut na čarodky. A Honza Mareš, psal jsem a upravuji scénář na komiks, hurá, hurá, komiks. A za hodinu jdu na noc. Pro mě ty časy jsou náhodné, když směňuji v budoucnu, se to snad změní. Ty jo, a zajímavý, to bych asi, no, to nevím, jestli bych zvládnul, směny provoz. Teda, když teďka vlastně mi začíná na pár měsíců směny provoz, předpokládám, no. Když teda zatím nemůžu kojit, tak až to nebude potřeba jenom kojit, tak to bude. Čau Tomáši, taky tě zdravíme. A Romane, jo, přesně Pata a Minik Ostrý, no, to začali dělat. Tak. Čau Tome. Tak jo, jdeme na další otázku. Jo, nachystám časovač. Nachystám časovač, až se mi probere, tak, můžem. Tak Tomáši, kolikrát jsi málem umřel, lomeno ochrnul? Události, které dopadly dobře, způsobené nejčastěji vlastní blbosti, které mohly skončit pruserem, ale naštěstí dopadly dobře. Hele, to jsou takové ty věci. Já jsem nad tím totiž jako přemýšlel, jak tak pozoruju ty své děti, že jako člověk je častokrát jako jenom půl kroku od toho, že jako mohl skončit, jo. A to nebylo jenom v době dětství, to jsem i párkrát jako v autě zažil poslední dobou, kdy to bylo jako fakt 2 milimetry. Ale to, co si třeba vybavuju nejvíc, tak já si třeba, když jsem byl malej, tak jako já jsem takový, zajímal jsem se o věci, fascinovala mě elektrické zařízení a tak. A jako já jsem měl takový kolečko od dědy udělaný jako šlapací, nebo taky odrážidlo, dejme tomu tehdy. Tehdy to nebylo, dneska se tomu tak říká. A on mě to udělal světlo s baterkou a ona ta baterka ale přestala po měsíci svítit. No a já jsem si říkal, tyjo, baterka ale chtěl světlo. Opravit, viď? Do zásuvky, já jsem to chtěl opravit a to si říkal, hele, ty jsou nějaký dráty, tyjo, a do zásuvky se dávají věci tamhle v té zdi a to pak taky svítí, tak jsem vzal to světýlko z toho, z toho odrážidla, sundal jsem ho a šel jsem s těma drátama k té zásuvce, no. Ozval se rané jako prase, to mi bylo, podotýkám, byly mi asi 3 roky a tohle si fakt pamatuju, jako. Protože jak se ozvala ta rána, tak já jsem zděšenej se utíkal schovat za gauč, kde jsem se klepal. Vyběhla vyděšená máma, která se v tu chvíli nějak jako sprchovala nebo něco, jakože co to pro boha bylo za ránu a proč nesvítí světla. Já jsem dělal, že vůbec nevím, ale řval jsem u toho jako jak tur. Tak tohle bylo takový asi nejzaší a pak si pamatuju, no to byl asi nejzajímavější. Takže moje nejranější vzpomínka na to, když jsem jako málem nepil. Tak celkem dávám pozor na ty svoje malý. Já jsem myslel, že to budeš mít vztažený jako k práci, čověče, a ono to zase bylo jak si... Tohle nebylo úplně pracovní, jako nejzajímavější, z poslední doby vztažený k práci bylo, když jsme se vraceli z Prahy z Lucčiné výstavy, kde prodávala nějaký svoje kreativní věci a přijeli jsme ve 130 na dálnici Hever. Ale to jsem naštěstí ubrzdil a tak nějak to dopadlo jenom 30 000 škody, tak vlastně jako... To jo, stejně, pusť to tam. No, jakože tam, já jsem jel prostě ve 130, projeli jsme kolem sjezdu a už jsme byli skoro doma. A ve chvíli, kdy jsme projížděli kolem sjezdu, na kterým je policejní hnízdo, tomu říkám, takový to sídlo dálniční policie, tak tam stáli na kraji policajti, jako čekali. A si říkám, hosti, tyjo, budu si tady čekaj. A jedem dál a před náma jel nějaký Rumuni, Maďaři, nevím, něco s nákladňákem. A přijeli nějaký binec, poskočil jim vozejk a vypadl jim z auta Hever. Prostě normálně Hever na zvedání nákladě, jako jim vypad. No a spadl, odrazil se od svodidel uprostřed a začal se kutálet zleva doprava. A si říkám, tyjo, co to je, to nějaký zajíc. A to bylo ještě auto přede mnou. A teď najednou vidím, že to auto přijelo, nadskočilo, pouchlo mu kolo. A říkám, tyjo, co budu dělat, no, tak jako ducha přítomně mě napadlo jako jenom zabrzdit, protože jsem si myslel, že to těsně minu, protože v těch 130 jsem fakt nechtěl trhat s volantem. No a ještě jsem to udělal, protože sice jsme přišli o obě pravý kola, který se prorazili a explodovali. Ty vole. Fascinujícím způsobem zjistil, že to ani nebylo poznat na tom autu, to mě jako fakt překvapilo, že jako zabrzdilo dobře. Zajel jsem hnedka na kraj. No, nahlásil jsme to těm policajtům, ti tam byli asi za 3 minuty, protože byli kousíček za náma na tom odpočívadle. Ale co mě fascinovalo, že se nikomu nechtělo zastavovat. A to bylo asi 4 dny po tom úžasným stantu Kazmiče, o tom, jak jako pustil zastavujte u nehod a tak. A nezastavila ani noha za celý 2 hodiny, co jsme tam stáli. A bylo to v místě, kde to jako šlo, bylo by vlastně jako, že tam sjezdu a tak. A no, asi to nevypadalo dost kriticky na to, aby... Asi to nevypadalo, no tak jako, zrovna...
největší krize byla dostat prostě holky z auta a teď samozřejmě mala spala, takže dostat z toho tak. A tam ale kdybych jako... Kolik se pokusil tam měl tu kachnu, tyjo, za to povídání? Jednou. Jo. Sorry. No, tak. No. Jo, tak já jsem myslel, že to bude právě vztažený k práci. Hele, ještě než na to odpovím já, tak lidi, jestli se vám líbí to, že tady dneska vám děláme společnost a obecně to, co děláme, tak nám dejte palec tady na to video, ať se to dostane mezi další lidi, kteří dneska zrovna neměli ten čas a chtěli by si to poslechnout. A samozřejmě my budeme rádi, když nás budete odebírat nejenom tady, ale na YouTube samozřejmě a budete koukat na videa, který děláme a případně budete posílat lidem, kteří si myslíte, že by to mohlo pomoct. Těch témat tam probíráme spoustu, jak ve streamech, tak v kreativních kreaturách, tak v extrakturách, což jsou ty extrakty, to nejlepší vlastně z toho, co jsme probírali. Tak když to budete posílat lidem, kterým si myslíte, že to pomůže, že to bude mít nějakou hodnotu pro jejich kreativní podnikání, tak prosím vás, budeme rádi za přeposílání a tak dál. Vyskočil tady na mě Lipsyn Billing. To znamená, že placení Lipsynu. Au. Což znamená podcasty. Tomáši, je tam, máme tam nějaký novinky, co se děje, co se bude dít? Ale dítě se narodilo, takže já teďka už mám tak jako strukturovanější ten čas, takže teďka s tím něco dělám, aby se tam objevily i ty záznamy z těch streamů. Tak, to je asi to hlavní, co jsem chtěl s Tomášem dostat, a to je to, že záznamy streamů, který jsme původně nedávali vlastně do podcastové formy, tak se tam taky objevějí. Byly tam doteďka vlastně jenom epizody, všechny ty tři série, a v současné době tam dáme ještě streamy, abyste mohli doslouchat, tak poslouchat taky z mobilu vlastně celý ty hlubší témata. To znamená, jestli jste na to někdo neměl čas jako z videa, jo, tak budete mít teďka možnost si to poslechnout v podcastové formě. Tak. Tomáš Eder píše, že měl jako podobný zážitek, takovej ten vrytej z toho dětství, že mu spadl, když si hráli s bráchou na posteli a házeli polštářem na hlavu 20 cm velký kovový model bagru z police. A fakt masivní kus železa. Všichni pociťují následky dodnes. Asi tím má na mysli svou tvorbu a tak. To vlastně jako pracovní je, s tím způsobem. Jsem taky vlastně takhle spadl na hlavu dozadu a od té doby jsem takový kreativnější, no. Třeba to jo, fakt. Jo, tak to já snad skočím z okna nebo něco takového, to aby se pro mě ještě ve mně probralo něco. Nelíbilo někomu. Lidi, prosím vás, jestli vás ještě něco zajímá takhle kolem toho, co povídáme, takhle jako i z našeho nepracovního života, nebo toho pracovního, tak samozřejmě pište dotazy, my to rádi zodpovíme a my jinak půjdeme na další otázku pro mě, tentokrát to samý, že? Co to bylo? To jo, umřetí, uchrnutí. Tažení k té práci, umřetí, ale hle, jako, co budeš mít? Takhle, k práci klasicky, já mám takovou tu svou historku o vyhoření, tak jako to tady nebudu říkat, jasně, protože už jsem jí říkal několikrát a jestli jste ji neslyšeli, tak se jděte na kreativní-kreatury.cz, to se chce bonusy a tam je video mimo jiný z Fuck Up Night, kde jsem jako o tom hovořil. 15-minutově. Takže to se, když tak můžete podívat, to bylo takový jako lehce o zdraví. A o psychiku snad, no, ale já jsem se oklepal dobře. Dobrý, tak to jsem jenom jako rychle. A jinak, mimochodem, já jsem samozřejmě taky opravoval zásuvky, jo. My jsme měli doma u všech těch nízkých zásuvek takovej ten, jak to tam zastrčíš kvůli těm dětem, aby do toho prostě nemohli nic strčit. Jo. Ale ta zásuvka zrovna, jestli nevím, si luxovalo nebo něco takového, tak byla samozřejmě otevřená. A já jsem vzal takovou sponku do uší. Sponku do uší, ty, já jsem... No, svátek. Sponku do vlasů. Ne, to bude ta viska asi. Sponku do vlasů. A že to půjdu opravit, tu zásuvku. No. A samozřejmě jsem to narval do který díry, no do té, ze které to prostě koupíš, že jo. Takže, a to mi bylo taky 4-5 let, si myslím. A projelo to se mnou, zabrnělo to teda, to bylo docela slušný. A pak se mi to stalo ještě jednou, když jsem hrál divadlo, sám, samozřejmě doma. No my jsme měli nějaký to divadlo s tou oponičkou, s těma loutkama a tak dále. A my jsme tam měli vždycky žárovku a měli jsme na tom nějaký barevné světlo, jakože červen, když jsme hrál peklo a zelený, když tam byl vodník a tak dále. Takže to dělalo tu atmosféru, já vím, už budu končit. A teďka, mně se rozbila ta žárovka, já jsem ji prostě nějak jako rozbil, nějak mi to upadlo, nebo co, jak to bylo přichycený jako na tom divadle, tak se to rozmlátilo a já jsem chtěl vyšroubovat tu žárovku. No jo, ale
jak jsem šahal do té žárovky vevnitř, tak mě nenapadlo napřed to vytáhnout jako ze zásuvky, že jo. Takže jsem dostal znovu takovou jako pecku, že jsem si z toho sednul, no. Takže to jenom tak jako k té elektrice. Jinak já jsem měl rozsekaný nohy a já nevím co všechno, prostě fakt jako na stehy, pusu tady vlastně, to jsem padal, to jsem běžel kamošovi ukázat svítící pistoli, která dělala zvuky a po mokré trávě jsem uklous a padnul jsem takhle na špičatej betonový roh, jako tady přímo na tvář. Bylo to jako fakt, to byly 2 cm od voka možná a to byl jako fakt ošklivý pád. Takže jako jsem byl sešitej různě z dětství, někdy to bylo na noze, jako vedle, ne úplně vedle tepny, ale myslím si, že kdybych jel o něco rychlejš na tom kole, tak by to možná už bylo na té tepně. To jsem tenkrát dost vyděsil, jako tu mamku svoji. No. Martina píše, jestli přijímáte ještě otázky, tak by mě zajímalo, jistě, pořád přijímáme otázky. Jaký máte teď, když už máte rozjetý biznes, poměr toho, kolik zakázek je z Čech a kolik ze zahraničí? Tomáš s focením předpokládám má asi spíš české. Já si myslím, že Tomáš tolik nefotí. Ale to no, Tomáš s focením přestal. A jak je to s ilustrací? Právě nechtěl nikam jezdit. Tak jak to máš? No, jo, tak je. Tak, tak v rámci Juicy Folia tam mám většinu zákazníků z České republiky a my se věnujeme hlavně zákazníkům v České republice, hlavně protože ten podcast, který dělám, je v češtině a ono to jako svým způsobem dělá jako takovou reklamu na mě, takže to jsou lidi z Česka, takže ze zahraničí ani nic moc, když tady nebudu brát Slovensko, tak z České republiky. Ale jo, fakt, skoro všechno z České republiky. Nicméně já už nefotím, já se zabývám spíš maximálně tím kreativním poradenstvím a fotím, co fotím, tak jsou jenom naše produktové fotky pro naše projekty a pro naše věci. A to ještě jenom občas. Takže tak. Já to mám dost podobně, už je vlastně moc jako nekreslím. snažím se furt jako se v tom udržovat a mám pořád nějakou běžící zakázku, jako takovou tu večerovou, víkendovou, na kterou stejně i tak nemám jako moc čas, protože samozřejmě dělám něco jiného, řídím studio a buduju startup kreativní. Ale jako když už kreslím, tak musím říct, že teď mám dvě zakázky. Jedna je zahraniční, tu dělám dlouhodobě už druhý nebo třetí rok. Série ilustrací pro jednoho Švéda, který píše rock operu pro nějaký Brity. Já úplně nerozumím těm vztahům tam. Je to takový hororový, takový jako psycho prostě, tak to mě baví. A pak mám vlastně druhou zakázku, teď vlastně ilustruji knížku. Ale ta bude česká. Takže já to mám jako je půl na půl, ale jestli se dá říct, jakože v těch dvou zakázkách prostě dlouhodobých, jo, to prostě není jako, že bych jel zakázku jednu za druhou. Ale pokud by se ptala třeba na studio, na Profikomics vlastně, ve kterým se zabýváme marketingem a brandingem firem v té kreslené podobě, ilustrace, komiksy, animace a podobně, tak tam máme především český. Jako děláme i něco zahraničního, ale jako minimálně, jako spíš pracujeme se zahraničníma lidma, než jako vyloženě pro zahraniční firmu, že bychom něco dělali, ale pracuji třeba s direktorem, creative direktorem vlastně, který není jako Čech, například na Usku, ale jinak jako fakt jako jedem hodně český. No, chtěli jsme se zaměřit na zahraničí, ale jak jsme se k tomu jako nedostali pořádně, možná, že bychom měli, že by to vypadalo trochu jinak, no. Tam často musíš mít na místě někoho většinou. No, jako tak záleží asi, co děláš, ale jo, no, je to tak jako... Aspoň jako nějakýho, no, jak jsem říká, agenta. Tak, položíme se na nějakou další otázku, jestli mám nějakou zábavnou. Jestli tam je nějaká podobná, tak zase si nedávej. To má něco diametrální. Tak, Tomáši, co a kdy tě dostalo až k tomu, čemu se věnuješ dnes? Ta geneze vlastně toho, že jsi byl fotograf, ale jo, teď děláš tohle. Jasně, no to je právě to, já jsem byl fotograf a chtěl jsem si udělat portfolio a protože jsem nemohl najít tehdy jako nějakou šikovnou službu, nebo respektive vlastně musel jsem tehdy ohýbat WordPress, který mi pak někdo hacknul a i když jsem věděl, jak to mám udělat, aby ho někdo nehacknul, tak to tehdy bylo hrozně děravý, takže to šlo hacknout snadno. A když jsem byl nějaký dovolený, tak se to prostě mi stalo z toho jako takový porno server, spíš jsem měl pocit z toho portfolia. Tak jsem chtěl udělat nějakou službu, která těm fotografům tohle bude řešit, že si někam nasypou fotky a nebudu muset přemýšlet, muset nic aktualizovat a tak.
Takže kvůli tomu jsem začal dělat Juicyfolio a rozhodl jsem se, že už fotit nebudu, protože mě začalo vadit to vstávání v té 4 ráno a jezdění po celé republice na ty svatby a tak. A zjistil jsem, že na to nemám buňky. Jsou jiný lidi, kteří na to buňky mají, a tak jsem si říkal, že jim nepolezu do zelí. A místo toho se budu třeba o ně starat a budu jim pomáhat. A to mě potom přivedlo ke spoustě kreativních lidí úžasných, od kterých jsem poslouchal ty stejné strasti s podnikáním. No a na základě toho jsem začal dělat podcast Vaše jméno, vaše značka, protože když jsem už asi od 50. člověka slyšel znova tu stejnou sérii fuck upů, tak jsem si říkal, že to by bylo škoda nějak nevyužít. Tak to jsou vlastně ty dvě nejdůležitější věci, které nějakým způsobem ovlivnili to, co teďka dělám a proč to dělám. Tak já jsem to výjimečně stihnul. Tak já si to vezmu hned. Tam se jinak, pokud slyšíte nějaký řev v pozadí, tak my máme noční dítě. Jo, já to neslyším třeba vůbec, takže... Teď zrovna ne, ale ono celý den spí a teď se probudilo a hádám, že to rána bude každou hodinu řvát. Takže... Takže co a kdy tě dostal až k tomu, čemu se vyneš dnes? Já dělám dvě věci, i když už teďko jako zase se mi to mění, co se týče jako procentuálního rozložení. Jedna věc je Profikomex Studio, o který jsem mluvil před chvíli. K tomu mě vedlo prostě to, že jsem měl hodně práce a zároveň jsem neměl možnost poskytnout svým klientům všechny styly, který po mně chtěli. Třeba něco pro děti nebo něco karikovaného, já jsem dělal realisticky. Takže mě napadlo, že se spojím s lidma, s kolegama, který něco takového umějí. Bude nás víc, budeme muset udělat víc práce, budeme to agregovat na jedné stránce, budeme mít větší šanci vlastně jako tým nějakým způsobem. A hlavně budeme moc nabízet styly, který ne každý jako umí. Takže to vedlo k tomu, že jsme udělali studio. A Nanic, což je startup, který přivádí komiksy k životu, digitální formu, 21. století se soundtrackem a podobnýma věcma. Tak vlastně tam to vznikalo tak, že prostě mě bavily komiksy, bavily mě technologie a jednou za mnou přišel právě kolega Robert Kloučaj, který chtěl vytvořit komiks nějaký svůj, který napsal. A začali jsme se právě bavit o tom, že by taky měl být digitálně, protože dneska ty komiksy vycházejí vždycky digitálně, většinou papír a digitál. A já jsem říkal, že když už digitálně, tak by to mělo vypadat, jako dneska vypadají komiksy některý ty experimenty s tou technologií, právě soundtrack, že se tam něco hejbá třeba a tak dále, že se to scrolluje, že se to neotáčejí stránky, proč na screenech otáčet stránky, když je přirozen scrollovat. Takže vlastně to byly takové ty věci, kdy jsme si řekli, hele, takhle by to mělo vypadat. No a nakonec jsme upustili od papíru, začali jsme to dělat jenom digitálně a nakonec se z toho vyvinulo i vydavatelství těchto komiksů. Takže tak. Takže to byla ta geneze. Super. Tomáš Eder se ptá, stává se vám, že když se vám z koníčku stane práce, přestane vás to bavit? Mně to tak připadá, co mám dělat? Odpověď typu, no tak dělej, jenom jako koníčka neberu, já nic jiného neumím. Hmm. Co k tomu máš? No, ono, já ti rozumím, jo, že to nebereš, já nic jiného neumím, já bych to měl asi dost stejně. I když já jsem prostě trochu proměnil to své podnikání v tom, že jsem právě začal spíš řídit lidi, ale vlastně kreslím si jenom pro radost, což je super. A myslím si, že vlastně, bohužel, to, co jsi říkal, že dělej to jenom jako koníčka, je to nejlepší, co můžeš dělat, aby tě to jako pořád bavilo. Ale víš co, já si myslím, že, já to chápu, že se tím potřebuje živit, ale myslím, že je rozdíl dělat zakázky, které tě živějí, a osobní projekty. Osobní projekty jsou za mě hrozně moc důležitý, aby ti udržovali motivaci a ten řetěz, ten drive vlastně v tom, kde se můžeš kreativně vybít, kde fakt můžeš vymýšlet, kde opravdu tě to bude naplňovat jako kreativně, v tomhletom případě. A to si myslím, že je to, kde to musíš uchopit, jak to říct, jak to říkali v Terminátorovi, chytit Skyneta za koule. Protože tady to musíš jako chytit za koule a tam to jako musíš jako rozjet. Ale klidně jenom pro sebe, nebo jenom jako prostě osobní projekt, který nemusí vydělávat peníze. Ale myslím si, že je důležitý jako ty dvě věci ideálně rozdělit. To znamená, jestli děláš něco za prachy, tak věřím, že tě to nějakým sem baví, ale možná, že bys si mohl dělat něco, co tě fakt bude plně naplňovat, rozvíjet kreativně a můžeš to dělat, můžeš si vymyslet takový nějaký projekt, na kterým budeš dělat třeba dlouhodobě, jako nebude to hned, ale... To je možná podle mě cesta. Musí to udržovat tvoji motivaci a opravdu jako drive, že tohle je to, co chci dělat. Tak a zároveň jsme měli v několik, když na tebe navážu, epizodách a já jsem to měl i v příběhu Zákazníci neví, co chtějí, dokud jim to neukážete.
to ve zkratce asi je přesně ono, že super je, pokud si to můžeš dovolit brát jenom takový projekty, který tě baví, anebo ti něco takového nabídnou, což samozřejmě v naší zemi není úplně easy. A tak možnost je dělat na osobních projektech takové věci, za které pak někdo přijde a chce za ně ti zaplatit. To znamená, když ti taková zakázka nepřichází, to, co říkal Michal, když prostě máš nějaký osobní projekty a komerční projekty, tak když ty osobní projekty zkrátíš tak, aby si byl schopný sekat rychleji třeba, nebo prezentovat v kratším čase, tak je velká pravděpodobnost, že někdo to najde a bude chtít něco takového. A tudíž se dostaneš k zakázce, která tě bude bavit, protože bude přivedena výsledkem práce z tvýho osobního projektu. Proto o těch osobních projektech vždycky mluvíme, že jsou svým způsobem důležitý. A ona to může být i právě ta mentální očista od té naprosté řezníčiny, nebo jak tomu říct, nějaké té práce, která je mimo ty velice zábavné věci. Pavel Dufek k tomu komentoval, že jasně, mě přestalo bavit fotit svatby, tak jsem začal fotit street foto. Svatby ještě nabízím a nebaví mě pořád, ale pracuji na nových projektech ve fotce. Je to teď za období trochu schýza, ale jsem v pohodě. A Bára píše, že no, na chvíli pro mě bylo důležitý, aby to bylo dostatečně ohodnocený, stávalo se mi to, ale nakonec to bylo tím, že jsem si za to říkala málo. A to je taky důležitá pravda. Postupně by se měl člověk vypracovat k tomu, aby si za ty projekty říkal tolik, aby mu to buď to poskytlo nějaké uspokojení, a to uspokojení bylo buď, že ho to baví, anebo že mu to zatraceně jako přinese peníze. To znamená, když jako to smrdí tím, že mě to nebude bavit, tak prostě si za to říct víc peněz a buď mám čas, nebo ty peníze. Samozřejmě zase jsme v té situaci, někdy to může být ono, někdy to nemůže být ono podle toho, jestli jsem nebo nejsem schopný zaplatit hypotéku, nájem, jídlo, nebo co já vím, co člověk potřebuje platit, pivo. Takže to už je potom otázka. Ale ty osobní projekty pomáhají to posunout. Tak, teď nevím, Michale, jestli se tam pouštíš na pozadí nějaký videa pro dospělý, ale nějak se nám pustí. Koukám, že se nám to teďko zrovna seklo, ale víš co, prostě já jsem na tam nějaký našel. Event, ono to zase bude asi v pohodě. No, takže tak. Tak, jdeme dál. Jo, tak, zpátky, teď jsme zodpověděli, já jenom zrefreshnu chat. Teď jsme odpověděli, co jsme tady měli, takže můžeme zkusit další otázku. Já se asi nachystám stopky. Zase z nějakého důvodu jedem tak jako slabě, no. A z OBSka ti to vteče v pohodě? Jo. Zajímavý. Krásně zeleně účky. Tak se na začátku. Zajímavý. Tak, další otázka. Když jsi začal brát vážně, že to, co děláš, je v pořádku a imposter syndrom ti přestal být překážkou? Jo. Vysvětlíme, co je imposter syndrom. Jo, jasně. Tak ještě vysvětlíme, co je imposter syndrom. Řekneš to? Víceméně je takový to, že si myslíte, že si nevěříte, takže někdo za chvíli zjistí, že to, co děláte vlastně, že tomu nerozumíte. Takový to, že celou dobu si myslíte, že vlastně někoho tak jako očuráváte, protože vlastně o tom, co děláte, vůbec nic nevíte. A někdo na to za chvíli přijde. Jo, takže to je vlastně nějaký imposter syndrom, že vysvětlil bys to nějak jako jinak? No, Neil Gaiman s Amandou Palmer tomu říkají fraud police, což je si myslím jako úplně to nejpřesnější. Že to je člověk, který ti dřív se někdy objeví u dveří, zabuší na ně, přijde s nějakým lejstrem a řekne, no počkej, jako hele, dívej se, tady máme záznamy, že ty o tom vůbec nic nevíš, jako co to tady, jako na co si hraješ, jako co to tady děláš, jako komu si snažíš nabulíkovat, že ty věci, které prodáváš, že jim rozumíš. No, tak to je fraud police, čili imposter syndrom. Tedy je to strach z toho, že to, co dělám, že o tom vůbec nic nevím a nerozumím. A stává se to doktorům, stává se to chirurgům, stává se to lidem, který přednáší, stává se to fotografům, mně se to stávalo na spoustě příležitostí. A když teda plynule přejdu do toho, do té odpovědi na otázku, až se mi zase rozjede počítadlo, tak teď přemýšlím, bylo to u mě, já jsem měl na začátku, když jsme dělali právě s Juicyfoliem, nebo byl to takový ten startupový problém, že dlouho jsem
měl problém s tím, že mi přišlo, že ten produkt není dost dobrý. To byl takový impostor syndrom jako trošičku přeneseně. A tam trvalo hodně dlouho, než mi několikátý člověk řekl, že v pohodě, že mu to řeší ten problém. A pak ten jako největší impostor syndrom jsem měl s tím, když jsem začal jako lidem přednášet nebo povídat něco na těch přednáškách. A to mi dlouho trvalo, než jsem si uvědomil, že když budu vykládat o tom, co vím a co jsem si zažil a o těch svých zkušenostech a dám do toho nějaký pohled do kontextu, takže to je vlastně to stejné, co dělají všichni ostatní. A když o tom vím aspoň jenom trošičku a budu vykládat jenom to, čemu rozumím, tak to nebude takhle. Takže to bylo asi při druhé přednášce, kdy jsem pochopil, že se nemám z toho stresovat a mám si to spíš jako v úzovkách užít a vykládat jenom to, čemu rozumím, než abych si něco našrotil na spaměť a potom to sypal. Tak to byl u mě celkem zlomový okamžik, kdy jsem vylezl z kanceláře a nebyl jsem jenom zavřený ajťák a začal jsem se bavit s těma lidma, kteří ty věci používali, a já jsem jim vysvětloval, jak je můžou používat líp. Tak, kapla mi slza. No. Jedna za tebe a druhá za to sekání. A teď se to rozjelo. Teď se to rozjelo. Fakt jo. Tak vždycky, když Tomáš mluví, tak prostě... Moc mel. Tak, skočili tam nějaký dotazy jako zatím? No, jak se to seklo, tak si myslím, že to budou mít lidi zpoždění možná. Takže uvidíme. Tak. Takže pust to na mě. Jo, já ti to hnedka 3, 2, 1, můžeš. Takže můj impostor syndrom trvá dál. Já ho mám pořád. Já ho mám každý den. Nicméně úžasný je takový to, když si všímáte tý zpětné vazby těch lidí a hlavně se na ní ptát. Já jsem prostě začal si žádat o reference textový, anebo jsem se začal na konci zakázek, nebo když dělám mentoring, když dělám konzultace, nebo cokoliv jiného, tak jsem se začal ptát těch lidí, co si o tom myslí, jak to na ně působilo, co jim to dalo, jestli ty zakázky, které jsme dělali, jestli fungujou. A ono vlastně, já jsem začal zjišťovat, že drtivá většina lidí vlastně začne odpovídat, že hele, ono to funguje, no jasně, jako co jste čekali, jako prostě, nebo jasně, že to funguje, nebo jo, dalo mi to tohle. To samý ty přednášky, jak jsi říkal, prostě já když jsem začal chodit na první přednášky, začal jsem dělat přednášky, tak jsem si prostě úplně vynervený, jako říkal, co prostě na to lidi řeknou, ježišmarja, prostě, a že objeví, že o tom jako nic nevím a že vlastně oni ví všichni to samý, co já, tak proč jim to tam říkám, že jim tam mám přijít říct nějaký úplně něco šíleně hustýho, ale vlastně nakonec vždycky z toho jako jsem vypadl jako velice dobře, jo. Ale přesto jako je to takový to, čím víc toho víš, tak zjišťuješ, kolik toho nevíš, jo. Že tím víc toho jako nevíš. Taková ta klasika. A to já mám pořád. To znamená, že já tím trpím pořád, tím impostor syndromem. Ale zase mě to dost nutí k tomu se neustále jako sebe vzdělávat a zjišťovat víc a víc a víc a víc věcí, abych tomu předcházel. No. Ale myslím si, že opravdu ta zpětná vazba, o kterou si sami jako aktivně řeknete, protože to vám jako lidi jen tak jako sami od sebe nevždycky dají, tak to vám právě může pomoct. Ve chvíli, kdy je dobrá, pozitivní, no tak máte jakoby vyhráno, nebo můžete se cítit dobře a jenom tím způsobem pokračovat. A ve chvíli, kdy není taková, tak aspoň víte jako přesně, co do příště zlepšit. Takže asi tak. Já jinak samozřejmě jako ten přístup k tu pokoru před tím, že nevím všechno, mám, to je asi jako, já jsem jenom akceptoval to, že vím, že nevím všechno, a tak se snažím jako každý den něco nového naučit, takže ten impostor syndrom jako objevuje se mi takový ty pochybnosti o tom, že bych se na to nejradši, jestli vůbec vím, co dělám, ale jak jsi říkal s těma feedbackama, tak když jsem si požádal o nějaký recenze a začaly mi chodit jako taky docela pěkný věci, tak jsem z toho měl radost. Ale já říkám vždycky našim zákazníkům, že ať na mě hlavně křičí a nadávej mi, protože to je to, co mě může někam posunout. Že jako plácání po ramenou mě úplně nepotěší. Bára píše, je, to mám furt zajímavé, že když jsem začínala a nevěděla skoro nic před 10 lety, tak jsem ten problém neměla. To je přesně ono. Když nevíš, že nevíš, tak nevíš. A to se teďka jmenuje kognitivní zkreslení. To je... A má tu křivku, že jo? Ještě takovou tu křivku. O něčem víš, tím víc si myslíš, že tomu rozumíš. A potom, jakmile se začneš dostávat do toho, že už jako víš ty věci, víš, jak to funguje, tak v tu chvíli ti dojde, jak zlomeček toho víš a jak obrovský vědění ti chybí a tudíž jako jsi takhle malinká.
A to je důležitý mít tu pokoru, prostě nemyslet si, že víš všechno o všem, ale že se vyjadřuješ prostě jenom k tomu a občas říct jako nevím. Tak, Tomáši, já bych to třeba do 10 minut rád tak nějak jako ukončil, ale ještě si myslím, že dáme jednu, dvě. Pojďme na další. Chceš dělat zajímavý projekty, anebo největší shift? Jestli už jsme ho neřekli, ten největší shift někde. Nějaký. To bylo ještě ode mě? To si nepamatuji. To jsem tam možná dal já. Zajímavý projekty, největší shift. Zajímavé milníky, nebo zajímavé projekty, anebo zajímavý největší jako posun v kariéře. No, tak já nevím, něco mi vyber. Co bys chtěl? Odpověz. Jsem ti to takhle jako dal všechno dohromady. Ve chvíli, kdy jsme prodali část e-shopu, který jsme se o ně starali a rozhodovali jsme se, jestli vybudeme něco, co dneska se jmenuje Zoot, ale já jsem spočítal, že kolik bychom do toho museli nasypat peněz, a tak jsem se z toho vycouval a teď jsem, když vidím, jak se to Zootu nepovedlo, docela rád, že jsme se do toho nenamotali. Tak jsme místo začali dělat to Jazzyfolio, tak to byl jeden milník. Druhý milník byl asi bez pochyby to začít dělat ten podcast a začít si pro sebe se sumírovat myšlenky, které jsem pak začal nahrávat. Nešlo ani o to je vyprávět, ale spíš si je psát a tak nějak dávat dohromady, takže jsem z nich měl nějaký. Ve chvíli, kdy začneš něco někomu vysvětlovat, tak daleko více zamýšlíš nad tím, co někomu ve skutečnosti říkáš a napadají tě daleko větší souvislosti, než když si to jenom takhle třeba čteš, nebo když to jenom vstřebáváš do sebe. A to pro mě byl velký posun právě i ve schopnosti prezentovat svoje myšlenky, stát před lidma, kterým něco vykládám, a pomohlo mi to i docela se sebedůvěrou. A k tomu mi ještě brutálně pomohl kung fu vlastně, což teda sice není úplně pracovní, ale myslím si, že to byl hodně důležitá věc, když jsem začal hodně cvičit kung fu. A začal jsem jako pravidelně chodit někam cvičit a ta fyzická aktivita a to, že jsem byl schopný si vypracovat z ajťáka na člověka, který něco dělá, tak to... Hezky, takže hezky. Fyzická aktivita, ale zároveň... U mě prostě ten podcast, no. Ten byl pro mě fakt velký milník. No, tak to ty. Za sebe takhle, projekty, milníky, takhle, já jsem si začal syslit ty svoje ilustrace samozřejmě na tom ilustratorském stolečku, kde si na Šumově, kde vždycky říkám, a pak přišly takové zakázky, jakože komiks pro Expo 2010 v Šanghaji, pro český pavilon, to mi přišlo super, pro Národní muzeum jsme dělali třeba komiks, nebo jsem začal dělat komiksy do ABčka, legendární časák, který jsem čet jako dítě a najednou jsem tam kreslil ty komiksy, který jsem tam kdysi čet, to byly úžasné věci, ale pak jsem zjistil, že ten milník byl tento studio, ten Profi Comics. Najednou to můžeme dělat ve více lidech. A najednou začaly chodit velký, nebo větší firmy, větší studia, agentury, větší zakázky. Začal jsem zjišťovat, že se dá vydělat jako víc peněz. Že vlastně si můžeš říkat víc peněz a že hodnota té práce, kterou dělám a to, co vím, a to, co dokážu dodat, vlastně jako se dá zvýšit. Že se dá zvýšit jako třeba několikrát. A to mi prostě, to se mi otevřeli oči. To byla jedna věc. A potom jsem vlastně začal zjišťovat, když jsem vlastně přišel k Nanic a začali jsme na tom pracovat, na aplikaci a tak dále, a pak jsme začali zjišťovat, jako, co jsou startupy a kolik se do nich rve peněz a co všechno nevíme. A když jsme jeli do Ameriky a tam jsme měli mentory a oni nám jako radili vlastně co s tím startupem, jak to nastavit, tak jsem začal zjišťovat, že já jsem začínal, jestli znáte takový to, jak je velký vesmír, jo? Že na začátku koukáte na tu svou planetu, modrou, malou, takovouhle, ale vlastně vy jdete dál a dál, teď se to zvětšuje, teď tam máte to slunce a v tom slunci je ta planeta jako tolikrát. A najednou, když jsme byli jako v té Americe a bavili jsme se o tom startupu, o té velikosti, tak najednou to byl ten prostě nějaký červený trpaslík, modrý obr, nebo jak se jim říká, galaxie a tak dále, je to úplně velký, jo. A jak vlastně se podíváte zpátky jako na to, co jsem dělal na začátku, jak je to hrozně malinký. Takže jako začal jsem zjišťovat, že opravdu jde spousta věcí. A začal jsem zjišťovat taky to, že když si to dobře člověk nastaví, a ono je to o osobní značce, o tom umět se prodat a o spoustě jako jiných věcech, jo, ale že člověk vlastně nemusí dřít, aby si vydělal dobrý peníze. Někdo to tak má jako nastavený a vždycky to tak potom bude, že bude muset dřít, aby si to vydělal. Ale potom jsou lidi, když jako tomu uvěříš a začneš to jako dělat a zjistíš, že si můžeš říct o větší peníze, ale víš jak, správně, a jestli máš k tomu ty kompetence, ale všechny ty elementy
právě tu osobní značku a umět se prodat a tyhle ty věci, tak vlastně, že to nemusí být tak těžký. Nemusí to být tak složitý, nebo že můžeš mít větší hodnotu v té své práci. A vždycky je to podložený i tím, že musíš být dobrý, to je jasný. Jo, to jako, ale je spousta lidí, kteří jsou dobrý, ale prostě vydělávají málo, protože si to neumí říct. Jo. Ale jako jenom vědět to, že můžeš, ti vlastně odblokuje jakoby ty hranice. Že vlastně, že to jde, že to dokáže někdo jiný vydělat si tolik peněz. A najednou, když to zjistíš, tak vlastně si říkáš, a proč bych to nemohl být já? Mně stačí jenom poladit tohle a můžu být taky na této úrovni. Takže jakoby opravdu otevřít si ty hranice, jako neuzavřít se ve své bublině nebo neopevnit se prostě v nějakých hranicích, za který jako nemůžeš jít, ale naopak podívat se do toho světa a podívat se okolo sebe, co všechno je možný. A pak vlastně nejseš omezený, nebo seš omezený možná jinýma hranicema, ale úplně třeba na jiné úrovni. Takže jako to neomezovat se si myslím, že je hodně důležité, ale mentálně, jako to musíš psychicky jako v sobě odemknout, tuhle věc. To právě souvisí s tím impostor syndromem, že pokud chceš něco udělat a budeš pro to něco dělat každý den kousíček, tak si k tomu jsi schopný dopracovat. Když se na to ani nepodíváš, tak samozřejmě se vůbec nikam neposuneš. A o něco podobného budu mít v další epizodě podcastu. Takže to byl i takový můj aha moment a tím bych to tak nějak jako možná zakončil. Jo, myslím, že. Tak. Takže ještě jednou na zdraví, tady se narodil nový život. Adélka. Snad se to... Po tatí, po mámí, bude to kreativní. Jsme zvědaví. Už tak jako zvláštně drží ručičku, když jako usíná, vypadá hrozně zamyšleně. No. Bude chodit na filozofka. Jo. Pobavilo mě to, jak jsem to pozoroval. Dělá to fakt pravidelně. No to samozřejmě nesouvisí vůbec ničím, jenom tak. Sranda. Hele, my vám děkujeme, že jste to tady s náma vydrželi, i přes nějaký zase opět technický zásek lehký. Lehký. Tentokrát lehký. Kluce. Příště bychom chtěli dát nějakého hosta zase na stream, asi zase na YouTube, za 14 dní, ne, vlastně za 14 dní. Raz, no. Dva, asi za 3 týdny. Já to teďko budu mít takový napružený, uvidíme, dáme vám vědět samozřejmě ve skupině. Nicméně, snad to bude rozhovor. Snad to dopadne dobře i technicky. No, už bychom s tím měli nějak hnout, ale tak já jsem furt závislý na tom železu. Teoreticky za to bys měl mít nějakou možná tu novou techniku. No, měl bych. No. Možná. Nebudeme předbíhat. My budeme samozřejmě rádi, když lajknete tohle video, jestli se vám to líbilo, jestli vás bavilo, jak jsme vám jak si dělali společnost dneska večer. A samozřejmě, jestli si myslíte, že naše videa mají smysl, posílejte naší stránku kreativníkreatury.cz dalším lidem, ať se o tom dozví. My máme hrozně rádi. Opravdu myslete na to a nebojte se, myslím si, že ty informace za to stojí. Přece jenom to tady nikdo jiný jako nedělá, že jo, pro tuhle tu oblast, pokud se nepletu. Nevím o tom. Takhle. Živě, že bychom... Živě i neživě nedělá. Aspoň co já vím. Tak, děkujeme lidi moc a budeme se těšit někdy příště. No, tak aspoň plus minus za ty 3 týdny. Tak. Mějte se, kreatury. Mějte se, kreaturu Tomáši. Nazdar, kreaturo Michale. Tak čus. Ahoj.